Tak čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. Vítám a vítáme vás u této nové série, kterou jsme se říkali před chvilkou rozhodli, že budeme natáčet, a ta série se jmenuje Let's Build a zkusíme tady nějaký stavby postavit. Prostě jsme tady na serveru, dal jsem tady flat mapu, aby jsme tady nemuseli nějak zarovnávat terén. Máme tady i pěknou vesničku, kterou jsme tady teďka prozkoumali, no. Nic zajímavého tam nebylo, no, a prostě jsme se dohodli, tak nějak jaký baráček bychom chtěli postavit, že jo? Mhm. No a asi se můžeme dát do toho, ne? No možná. Takže počkej, takže... Já bych to udělal někde tady právě poblíž té vesnice. Tu bychom mohli taky časem potom využít. Nějaké hradby okolo toho, nebo něco. No. Tady mají nějaký silnice ze štěrku, abych... Tady to vypadá docela zajímavě, takhle ta silnice jak tady vyčuhuje. Tady vypadá docela zajímavě, to bychom mohli využít. Počkej, jak já si ještě pustím stopky. Zkus to ještě tak zatím nějak prodloužit tu silnici. Mhm. Stopky. Start. Tak jo. Přijdu pomoc. No a tak si myslím, že to bude dobrý už. Počkej, jak já se vezmu štěr. Vidíme to štěrkem. Myslím, že se to dá, samozřejmě dá změnit. A já bych to nějak začal stavit už tady u toho. Počkej. Tak, jak to tam byl ten baráček? To vlastně mělo ty steny z toho surového dřeva. Počkej, kdy mám to surový dřevo tady. Stěž pozor na to. Škoď. Počkej, já se fakt na tom mrknu. Hej, a takhle to tam je. No. To bude docela ještě sranda. Hmm. Jak samozřejmě neplánujeme, že to postavíme hnedka, jo. Tady to je tak, počítám tak na 3-4 díly, tady ta stavba. Jestli budeme zase dělat ty půlhodinový díly, co si myslím, že je tak optimální čas nějak. Já do toho si budu postavit, tak počkej, kde začneme? A jich první roh udělal někde tady v těch místech, ne? No. Klet, máme to nějak naproti té silnici? No tak, jsem pak dá upravit ta silnička. A vlastně vysoký, já jsem si... psal, ne očkej, on to vlastně jsem si ten baráček, a to byla mapa ke stažení, normálně na Mediafar, no. Tak jsem si to stáhnu a on to je vlastně vysoký. Počkej, jak to tam bylo, já tady mám někde napsaný ty údaje o tom, na papíře, tak momentík. Jo. On se mi podle mě vysoký, si myslím. Vysoký to je. Asi tak. Široký jako na dílkový cashback stavek té silnici to je 35 a jakoby dozadu do šířky to je 18. Nějak řekl to vyzerá. Co na to tak pozorám. No tady vlastně hranice toho prvního patra. Počkej, jak já si vezmu tady to dřevo a jdu to dodělat. Ne, počkej, tam je vlastně to tmavý dřevo, ne? Počkat. Mhm, každé 4, tak... Ty urob tu žáru, já to vždy po 4 zničím a... Dám to tmavého? Co? Tmavého to dáme? Asi jo, 2, 3, 4, 5, 10... Tady to teda upravíme ještě v rychlosti. Tak, takhle. Tak já udělám zase tady ten slope. Tady to je v jaký výšce? Tak, no vlastně můžu takhle pospojovat. Tak ten konečný máš asi o jedno posunuté. Jo, počkej, jak to tak? Mhm. No to jsme na konci 5. 5.
Počkej, já to tady ještě o jedno prodloužím, ne? Nebo kolika to máš? Kolik tam máš tu mezeru? Po 4. Po 4, takže 5. Čili... Tady bude teďka ta dřevo. A... Tu jsme ten dom robili trošku větší právě, si myslím. Oba tam, když se pozřeš, tak jsou ty mezery iba... 7. Ako ty také štvorkové. Takže to by to už mohlo právě končit. No. Kladem, musíš vlastně podle toho. Takhle. Tak můžeme to urobit i větší. Pojdu to tady. A já to dotávě udělat dozadu, takže tam to bylo 18. Ne. No, no, 3, 4. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tak. Počkej, tu. Tu robím tak. Dobrý. Tak. Jinak naší sérii Survivalu budeme normálně pokračovat, tady to je jenom taková výjimka. A jinak to budeme normálně pokračovat, že jak mám našli ty diamanty. A jsem potom hrál chvilku za kamerou a doprošel jsem tam tu jeskyni, že tam předtím nechal ještě drtek neprosvětlenýho a dotěžil jsem tam ty diamanty, že jsme jich za stolik neměli. A jaká máme myslím nějak kolem 30 diamantů. Druhém, že jsem to teďka, že jsem to tam všechno vytěžil. Konec. To uděláš tak. Já udělám tady tu stranu. Počkej, to je vlastně jak to je takhle. Tady to je zase pospojovaný. Kde je ten roh? Takto. Výborně. Kolikže to je? 2, 3, 4. Říkal jsem, to znamená ten obrázek. Jo. OK. Tak. A nás odhodím den. Tam set. Kdy? To je horné slovo. 4, či tady je další. Tu je další. Dobrý, tam už to vychází. Čo je to tady jenom 3? Čili tady to takhle pospojujeme. OK. To vypadá, no nevypadá to nádherně. Vyzkoušeme tam ty skláče, co jsou na obrázku. Jasně. Co myslíš? Nevím, či to jsou ty, ale asi hej. Nebo ty je to? Tady ta strana to je malinko užší. Dobrý. Podle mě asi skoro ty je to, co si by bych sem bral, jak ty bělé, ne?
Lebo. No, ale jsem možná vzal to vlevo. To je jako by to tmavší. No. Počkej, jak já se vezmu taky, já jdu to taky vyplnit. Dobrý. Dobrý. Tady to je malinko užší, protože tady bude jedná místnost. Tady to zase rozšíříme. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. No. Já jdu udělat další stranu. Počkej. Je vlastně jak? To je takhle. No, děláme to. Ok, so keep. Co tam bude? To staví sem. Jak to by to tam vychází? Já jsem měl počítat. Jo, počkej, já na chvilku musím jít, jo. Hm? Ani? Tak jo, dobrý. Tady to tady zatím. No, dobře to, co tady jde. Tak. Jsem pozeral, že toto máme trošku nakrivo, a tak to asi nevadí. Počkej, jak nakrivo? Jo, tady jasně. Tady a tam je ta, ta jeden. Ale mohl by se to tam dalo využít ten jeden. Já už mám i takový nápad, co by tam mohlo být. Počkej. To můžeme tam nechat. To něčemu nevadí. Nevadí. Já udělám spodní řádek. Bo vlastně tady to vychází taky, že to je jenom jeden. Hmm. To sklo. Takže to na křivo není. A jak jinak prázdniny užil sis? No hej. Jinak dneska máme 2. listopadu, neděle, a prázdniny dneska bohužel končí, takže zítra se do školy. Hm. Bohužel. Co a rychle ten týden utekl? Počkej, dobrý, tady to máme. Nejka to vyplní tím sklem. Když si udělám spodní řádek. To sklo ani je vidno v inventáři. Co? To sklo ani vidno nie je v inventáři. A? Keď si otvoríš v kreatíve ten inventár a si ho dáš někde to. Myslíš to obyčejný sklo, tady to ne? To sivé, co dáváme teraz. Jo? Tak ho vidím, já zase nevidím tady ten, jakoby ten, to obyčejný ten blok. Ten tam zase nevidím. Já to tu nevidím. Přes ten Optifine. No nejde teraz nemůžem najít. Aha, tu je. Tak. Tady to rozděláme. Dobrý. Na další řádek. Budeme mít okna hotový. Tak jo, tak to jsme měli. No, no. Já se nemyslím, že to vypadá zase tak špatně. Takhle no, zvenčí. I to šedivý sklo, to se k tomu dobře hodí. To se vydá dobře. To se k tomu pěkně hodí. Tak tu cestu trošku posuneme. Tak jo, tak ještě kolem toho bude nějaký design, třeba fontánu bychom tady mohli udělat. Počkej, jak já to odkopu. Tady bych někde udělal zatáčku, ne, teďka. Tady jak stojím. Tak počkej. Tady to ještě tam vyplní štěrkem tady tu škvíru. Ale tady bych měl nějakou zatáčku, kde bys chtěl dveře? Nějakou prostřed, ne? Nebo?
My jsme to mohli urobiť. Tak počkej, to bude muset rozbít jedno okno. Který je, kolik tady máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže na čtvrt... Takže prostředek je... Tu zhruba, no, tady ten sloup. Tento sloup je prostředek. Počkej, tak jak to tady udělám? Tady to odbourám určitě. Tak dalo by se to teoreticky urobiť asi takto. Alebo to. Alebo to skladať celkom preč. A ne, možná ten jeden tam bude lepší. Počkej, ukáž. Jo, ten jeden tam bude takhle dobrý. Já, no, dobře, tak já tady udělám ten štěrk. Jsem tam? Já už jsem se spojil, takže tady to malinko poupravíme. Jdeme tu trojice. Co? Trojicu, něco tu dáme. Tak to. Myslím, že... Z druhé strany. Zase dám den. Ať je něco vidět. V tom videu potom. Bude dobrý. Může se tu dá nějako... Kto? A tu dvere do toho? Alebo... Počkej, ještě něco zkusím. Malinko jako... Ne. Dobře. Alebo bychom to... Nechali takto. Kaž? No. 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 V tom případě já teda i tady to pryč. Takhle. Já jsem napíjel se prostě stopky. Alebo jo. Ještě jak mě jedno napadlo. To asi bude... ...v oblast. Cíl je takhle? Jakože se ty dvere otočí. Počkej na chvilku, jenom pauzu nahrávání, jo? Tak dobrý lidi, jsme zpátky a... Vlastně to tu tady s ním zase děláš, proč do toho střílíš? Ty jo, dobře ty. Dobrá cesta, to se mi líbí. Tak Kytky, chceš mít jenom tady ten kousíček, nebo to má udělat pod celým? Asi iba tam, tu jsme nebo taky vodné. Tě. Dobře. To můžeme nějak prerobit. Ale jo, dobrý. Tak jo, tak. Oj, co je to zase? Tak jo, počkej. A jo, takhle i ty dveře se mi zdají dobrý. Počkej, co teďka? Tak já jsem to vyzkoušel. A jo, takhle si myslím, že bych to možná i nechal, tak. A teďka si... nejdřív vyplníme tady to. Či vyplníme... Tady bude někde patro, ne? Tak. Nebo to patro uděláme z jiného dřeva, jakoby. Asi skoro z jiného bychom to dal. Tak z jakýho? Co máme na výběr? Jak k tomu pasuje tohle? Počkej, já zkusím několik verzí. Jsem si dal do ruky všetky. Vyzkoušám od každého jednu. Tak já nevím. No ne. Možná, že to... Rozhodnu se mezi tím druhým a posledním. Co ty? Žungové alebo obyčajné. No. Já jsem dal asi skoro toto tu. Co obyčajnýho? To žunglové také, no. Ou. Jo, tak já to jdu vyplnit. Počkať. Tak. Tady něco zkusím. Chláně si to schoří. Ne, já chtěl vidět, jak si to schoří. Hrelo to? On jsem viděl. Čekaj, vyzkouším ještě raz. God.
Jak to jsem koukal, tak máme nahráno už 17 minut zase. Takže ono se to pomaličku chýlí. Dám pryč. Aj, tak to vážně schoří. Už to hoří. Ty to bude dlouho trvat. Ale jo, bude to tady pěkný ten baráček. Myslím, že... Ještě schody vymyslet nějaké. Říkal, že to se potom dodělá, akorát, že se netěším zase na střechu. Nepozměníme to trošku tu střechu místo schodu, že bychom tam dali jenom bloky. Mohli bychom... Například jako to robím někdy já, že... Robím tři bloky ze střechy a potom je nechám plochu žiba. Že to urobím. Že dám strecha. Tam ďalšie. Jo. Tak, a potom už to dám iba takto rovno, celú strechu. Jasne. To je takový střídavý. Takže já jsem právě myslel, že jsme udělali jenom takhle bloky. Takhle a třeba potom, popřípadně by se mohli dát takhle schody jenom na to. A že je to hlavně, že by základ nejdřív byl takhle z bloku, no takhle přesně. Dobře, to by se to jakže dalo. Že ono by to bylo i potom jednodušší, že to umístěvání z těch schodů než tady na to, to vždycky klikem se vždycky několikrát přetočí ten schod. Takže by jsme to právě nejdřív zkusili jenom z těch bloků a pak uvidíme, jak to bude vypadat. Může být. Budeme tady dělat tý sklep, nebo to necháme jenom takhle na zemní část? Nevím. Skoro jsem... No nevím, co tu... Tady. Vymyslíme ještě. Ok. Za chvilku to bude ta podlaha. Tyjo, ve dvou to jde pěkně rychle. Počkej, jak já udělám tady ten růžek. A budeme to mít? Hop. Finální blok. Tak jo. Musím řeknu, jak to vypadá ze spoda. No, nejpáš špatně to obyčejný dřevo s touhle kombinací toho tmavýho. To ještě je schody, kde budeme mít schody? Nějaké osvětlení, co to vyřeší? Ještě ne. Blbý. Já se vezmu taky a budu něco tady položím. A podlaha bude z jakého dřeva? Podlaha... To možná nechá v tom stejný design, zase to obyčejný, ne? Tak možná. Když už máme nahoře obyčejný, tak aby jsme to udělali stejně, ale... Co to tady rozbilo? Kde mu dělá podlahu? Tak já půjdu na druhou stranu. Škoď. Nebo víš co, jestli ti to nevadí, tak já bych možná i kašel ven a zkusil bych zádu udělat nějakou zahradu, ne? Neskusíme zahradu? Tak možno. Tak uděláš tak prosím tě tu podlahu, nebo budeme teďka nejdřív na tu zahradu?
Tak garujem podlahu. OK, kádu dozadu na zahradu udělat. Vstup, nějaký vstup. Počkej, jak to udělám naproti tomu, jak to je. Kto tady je? To je tak, čili... Tohle a... Tohle, počkej, dveře. Dveře asi uděláme zvenčí, aby to vypadalo hezky, hop. Nějakou zahradu, jak to tady máme? Tady máme dost prostoru. Soukaš. Počkej, já si tak zkusím zjít, uvidíme, jak to bude vypadat z tohohle šutu. Tak si představuje mikrofon, aby nebylo počuť klikání. Dobře. Tak. To se zapadá sluníčko, tak já dám den. Dobrý. On ani ten cobblestone na té zemi nevypadá zase tak špatně jako chodník. Jsem teďka zjistil. A misklik. Tak co dát? Počkej. Nějaký živej pohled. Nikdy, když mal ještě štork jinou texturu, tak těž vyhrál dobře. Jo, počkej, jak nějaký pohled. V jedna, dva peťky, nebo... To mal takovou jinou texturu. Jsem s tou, ne. Co vypadá nejlíp. A jungle. Můžeš prosím tě sem na chvilku? Třebu poradit. Co bys dal jako živej plot? Buď to zimné se mi celkom s tím cobblestonem, alebo... Všechny vyzerali tak dobře s tím, no. Buď toto... Oboj toto, nevyzerá celkom zle. Co na to takhle podám z vejšky? Tak ono možná... No nevím, nevím, nevím. No ale to robíme takto. Tak se to bude pokračovat. A myslím, že možná i to první nevypadá zase tak špatně. No. No. Zkusím nejdřív udělat z toho první a pak když tak uvidíme. Můžeme to vyzkoušet. Jak to bude vysoký? Dva bloky? Můžeme to urobit takto. Ne, ani nechceš udělat střídačku. Ako to vyzerá? Jako to je tak věc pohromadě. Já nevím. Nevím, nevím. Možná asi tady to, ne? Mhm, já si myslím. Já to tady udělám. Je to správný? Jo. No. Já je to mě tady štve, že se to skoro nespojilo s těma dveřma. Ta díla mě tam docela štve. No. Jsme to museli dát celé. Ocenit na tieň. No ne, to ne, to vypadá špatně. Je možná lepší, když se to nespojuje, než tam ten blok, tak počkej. A jak to tam je vysoký? Takhle dva bloky? Ten živý plot? Mhm. OK.
teďka. Tak... Jsem například ještě někdy na zakladám, jsem si urobil. Fuh, kde to je? Takový nápad ještě menší. Tak, jak to vypadá? No, tak jak na to koukám z výšky. Ten se s tím, no. Tím nevypadá špatně. No, to je zrovna dobré. Ještě bych ho dal na začátek, jenom, že to mě vadí to sklo. Že tam jakoby to sklo potom bylo useless. No taky to nevypadá zase tak špatně. Taková cestička. Tak to no i tady ty zítky by mohly být jakoby okré cestičky, že by tam nemusel být živej pohled. Já to možná i taky zakomponuju do toho. Že to bylo jakoby okré cestičky. Tady to bude jenom takhle začátek a teďka se to bude dělit. Ukáž, jak to s tím vypadá, s tím cobblestonem. Počkej, když to mám takhle po stranách, jak to vypadá. Hop, hop. No. Nevím. A je to hodně práce, hodně hraní s designem tady to. Tak vyskoš něco vymyslet, já jdem dokončit tu podlahu. Ok. Rozhodně vím jednu věc, že tady prodloužím tady ten cobblestone. Jej, blbý tlačítko. Tak tady může být taková křižovatka. Haló, slyšíme se? Se dá, že tam nějak vypadlo. Teďka. Nevypadlo to teďka na chvilku? Ne. Já to tady dělám, v tom případě tady to ještě prodloužíme. To malinko prodloužíme. Tady to odkopu. Potem. Druhý. Můžeme kobolo. Ne, blbý. Se hodíme ten sandstone. A teďka uděláme křižovatku, ne, tak počkej. Tak. Dlouhá místa, takhle cesta. Cirka takhle dlouhá. Já teďka mi něco napadlo, jej, to bude dobrý tady nad tím. Tady zkusím udělat oblouk, jakoby. No, ne oblouk, no. Protože takový ty okrasný. Jestli mě to chytne. Mě za život nechytí. Škoda. Nelíbí se mi tady tam uhaň. Dobrý. No. Tak. Zkusím s tím malinko vyhrát. Jak je to tady dlouhý? Já to chci být souměrný, takže počkej, že? Od křižovatky je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak. Odkopat trávu. Ale já si myslím, že jestli tady na to nebylo vyloženě potom na YouTube, hej ty, tak si myslím, že tady ta série má možná i budoucnost. Myslím, že se tady docela slušně rozjíždí. No, pak až tady třeba těch budov bude víc. Ano, rozkaz. 12, teďko zase 12, tady je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A pak se dá i ty budovy různě propojit těma chodníkama. Jak tam máš teďka ten chodník z toho Gravelu, že by se tam potom byla křižovatka a tam by to vedlo k různým budovám. No, což by to mohlo být. Tam jak je to právě v té zatáčce jsem myslel. Když je tam ta hnedka první zatáčka, tak tam, že by mohla být křižovatka, tam by se odbouralo to jedno světlo. No. Co mohlo něco těž postavit. To ne, tady to ještě prodloužím, no nejpá, dobře, ještě je takhle ukončený, předtím. To bude Tesco. Tak.
jako teďko. Tak. Hop. Tady to odkopat. Čekat, jak je to tady vysoký? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tady to zvětšit. Hop, hop. Jsem se překlik. Dobrý. Hop, hop. Tohle odbourat, hop, a tohle odbourat. Počkej chvilku, já si musím ji zatáhnout, mě tady hrozně svítí sluníčko do monitoru, jo, teďka tady u nás začalo svítit. Komentík. Dobrý, jsem zpátky. Ještě tady zkusím vyřešit tady to, počkat. Já to jsem udělal blbě, ne, momentík. To jsem udělal blbě, to jsem chtěl vlastně takhle zjistit. Ne, ze sandstone wall zjistit, čili to je hop, hop. Ne, blbě, počkat, hop. Hop, hop. Hop. Jak to vypadá s podlahou? Tak jde to. No. Pomalu, ale jisto. Chceš pomoct? No, ne. Co to? Dost. Ne, v době. Zase hodím den. Počkat, ne, v době. Ne. Tak, tam nebudu bourat. Tak, hop. Tak se to jenom podpěra, aby to ještě neopadalo. Hop, hop. Jo. Novou sérii. Tak. Já teďka dělám podlahu. Proměnilo se, kdo se tady na něco teďka ptala ohledně toho. Jestli to teďka slyšel. Tam je co také. Bo konkrétně nevím co, ale počul jsem. No. Se tady ptala, co teďka děláme, tak počkej, hop. To nemůžu zničit. A ne, to už vypadá blbě takhle. No to není stejně vidět, jak to můžu se dělat. Tady to ještě možná zvětšujte. No ne, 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 už si s ním hrát nebudu. Takhle, když stačí. To odstraním a jdeme tady postavit. Jsem to chtěl. Kde to je? Já se v tom kreativ inventáři vůbec nevyznám. Jo, tady. A tak teraz to je celkom lepšie. Někdy to bylo všechno na jedné kope. Jo. Ještě v tej 1-2-5-ke. No ne, nic udělám. Tady to kopu, nic v tej udělám. Kde to je zase? Tady. Zkusím postavit takto. Takto. Tenhle ty fontány nemám dizocit vůbec. Kajíčka nějaký obrys v oko. Teď to udělám po sezóně, ale na to bude malinko vypadat líp. Ne. Tak jo. A teď možná ještě jeden zvětšíme. To vypadá trošku
to tady není stísněný. A teď uvidíme, jak to bude vypadat. Co bude? Hop. Hop. Ne. Hop. Šlo to? Dobrý. Hop. Hop. A teď to ještě možná vedem takhle zvětším, ať to je trošku dominantní. No, ale to je tak špatně, jak takhle potom teče ta voda. No. My jsme přece jenom měli nějaký cit pro fontány. Tak, a tady to uděláme koblem. Už budeme se chodit do podlahu. Jo. Teďka uděláme koblem. Já jsem tady přidal takový designový prvek, no. Žben riadok. Jo. Tak zatím nechoď ven, já chci, abys to viděl jako překvapení, jo. Mhm. Tak já už to mám. Potom ti řeknu. OK. Máme to tady taky za chvilku umyt, ještě tady udělám dva řádky. Já si dělat, co budem hrát za šipami. Snad to nechytne. Ne. Bude to zkoušali s kamošmi. Jo. Ani, nie, hory dal, nie, nie, nie. To nič nerobí. No, už tam vidím ten oheň. Tak toho, tak mi to malinko nevyšlo, ale to se dá zamaskovat. Ne. Dobře. Dobře, nedá se to jen tak zamaskovat, počkat, co je potřebu tohle. Tady to musím teďka zaplnit, tady jsem udělal jednu chybu. A to se rychle opraví. A tu. Ne? A jo, takhle, tady to se vyplní. Tady to se vyplní. No, a už je to dobrý, už není nic poznat. Naštěstí doufám. Ještě jen jsem řekl hodně frapsů. OK, dobrý. A jak server nelaguje to teďka? Ne, ne. Pohoda. Tak to totiž vidím, že máš nízký připojení, takže... Nevím, to možná bude jenom... Je to tady, já vidím. Tak jo, vidím, že mám video je plné. Jo. A tam zase vidím jednu čárku, takže nevím, co to je. Co jsem se nikdy pořádně nepochopil, k čemu tady to funguje. Nebo jako, co to zobrazuje. No ne. A tady... Nelaguje se mi to. To ještě možná udělám jiný řádek. Přece jenom to posezení tady budu chtít mít malinko příjemnější. Zkusím postavit autor stromy. A jo, pomohlo to, jak jsem si teďka zatáhnul. Dost to pomohlo. Tak doma máme hada z ohně. No. Já to za momentík budu mít, teda aspoň to obložení okolo, teď pak budu muset ještě udělat malinko posezení, zkusím vymyslet. A taky to budu moc prohlásit, tady tu jednu cestu za 4 hotovou. Tak jdem před dom něco, něco. Něco poskouším. A tohle nebudu potřebovat, tak musím z toho tohle. Nějaký nabytok. 1, 2, 3, 4, 5. Ona otvrdí ty stromy. Kto je tady? 2, 3, 4, 5. A musím uznat, že to listí fakt vypadá dobře, teďka tady ho zase využívám a je to dobrý s ním. Na tom asi vypadá nejlíp to obyčejný listí, dubový. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Jo, máme nahráno zase 3/4 hodiny, neukončíme tady ten díl?
Možno. Tak já tady dodělám ještě jeden strom, počkej. Jako my to zase, my budeme hnedka pokračovat, jako jo. Jenom prostě já teďka pauzu na chvilku nahrávání, tak. Počkej, jde si. Pojď tak dovnitř, nebo ne, počkej, zůstaň venku. No však. Co to robil skříň? Skříň? Počkej, tak pojď tak vedle mě. Já udělám screen, ať mám do videa. Jako miniaturu. To jsi tam mohl nechat. Dobrý, tak. Screen. Momentík. Mám? Tak jo. A my to tady lidi pro dnešek ukončíme, my tady zase hnedka budeme pokračovat, jenom pauzneme nahrávání a doufáme, že se vám to líbilo, že tady ta série, že ji hnedka nevyhejtujete a doufám, že se vám líbí tady to, co jsme tady dneska postavili. Není toho málo. No a zase někdy ahoj. Čus.